Tak vás vítám i u dnešního videa. Dneska mám za úkol jít do lesa krmit, Linda tam na mě bude čekat. Takže taková klasika, no a zároveň chci vyzkoušet trochu vystoupit z komfortní zóny, a to právě tím způsobem, že se budu natáčet celou cestu tady až do Hanichovského lesa, protože hele, já nevím, jak to máte vy, mě by hrozně zajímalo, jak dobře se cítíte u toho, když nevím, jdete třeba po městě a natáčíte se a mluvíte jako do toho telefonu, jo. Já se u toho cítím hrozně nekomfortně, když jde někdo naproti, jo, nebo když jdu někde mezi lidma, protože ty bláho, co si budem, je to takové zvláštní, takhle si mluvit pro sebe. No ale řekl jsem si, že dneska na to použiju takovou jako pomůcku a představím si, úplně si vizualizuji, jo, je tady krásně až na minus 30 stupňů, vizualizuji si to, že prostě jsem v cizině a nikdo mi nerozumí. Jo, prostě si budu představovat, že jdu a zkrátka jsem v cizině a nikdo těm mým kecům, jo, koho potkám, nemůže rozumět, což je takové docela osvobozující, bych řekl. Jo, všimněte si, jako té krásně zamrznuté říčky, potůčka, tady, aspoň to není rozvodněné, ono to zase přijde. Jsou teda mrazy jako hovado, doma máme normálně omrzlý okna zevnitř ráno. Máme takovou zimu, včera nám poprvé po 3 měsících na 3 hodiny šel kotel. Tak jsem si dal konečně sprchu, po takové době, fakt po takové době jsem si dal normální sprchu, nikde jinde jsem se nesprchoval, krom doma kbelíkovou metodou, takže to je bláho, včera to bylo super, bohužel ten kotel stále nejde. Bude se tam nejspíš muset vyměnit součástka, nejspíš se ještě týden počkáme, takže já jsem rád vždycky úplně zmrzlý jak bobek. Jo, a člověku se prostě nic nechce. Já nevím, jestli víte, jaký to je, když třeba netopíte. Jestli máte někdo takovou vůbec zkušenost na hovno, jo. Ale představte si, že, já nevím, nemůžete vyprat prádlo, protože vám neuskne doma, jo. Tam se sráží voda, máme normálně na oknech úplně orosíno, na palapetu kaluže, na oknech, někdy na podlaze každý ráno se to musí stírat, jo, i v průběhu dne. Mám mokrý knížky, od toho, jo, co jsem měl prostě na parapetu blbec, takže jsem to musel sušit. No ale vemte si, ono nejde umýt nádobí. Jo, musíte si ohřát vodu. Nejde se třít podlaha, musíte si ohřát vodu. Jo, nechce se vám se ženou na sebe vlíst, špinavý, že jo. Musíte si ohřát vodu. Jo. A prostě komplikuje to trošku život, no, že člověku se jako doma nic nechce. Je pořád nabalený a takový otrávený. Jo, ráno se probudí a už je takový zatuhlej, jak kdyby někde, já nevím, no co, ale spacáku v zimě, to prostě na hovno, že jo. Jako celkově prostě. Je to prostě komplikace životní, doufám, že už to budeme mít za chvíli z krku. Od 1. března bychom měli být někde jinde, ještě jsem nenašel teda něco jiného. Takže jsem nenašel ani tu práci, ale hledám usilovně, jo. Vlastně dneska jsem obepisoval několik farem, dokonce i botanickou zahradu a zoologickou zahradu tady v Liberci, kde bych se chtěl nějakým způsobem realizovat, pokud to půjde, protože jak jste si všimli, tak mě prostě baví ta příroda, jo? Video o přírodě, video o tom a o tom, takže si myslím, že tam by to mělo řešit, jako bylo by to nějaké řešení, mělo by to smysl, ale uvidíme. Samozřejmě jako není úplně lehké najít v tomhle ohledu jako nějakou solidní práci, která by mě uživila. Jo, bylo by to moc pěkný, pracovat se zvířaty, nebo s rostlinami, nebo na farmě, jako co se týká i té péče o plodiny a podobně, nevím, co všechno mě čeká, jo. Zkušenosti nějaké mám, ale o tom se dneska nechci bavit zase o práci, protože každý den vynakládám nějakou snahu na to, jako obepisovat společnosti nebo firmy, kde mi to dává smysl, kde bych byl alespoň trochu v oboru jako toho, co mě zajímá. Ale nevím, sami mi napište do komentářů, kdo z vás dělá něco, co ho vyloženě baví. Jo, co by dělal, i kdyby za to neměl peníze. To mě zajímalo, kolik z vás jako takových najdu na tom internetu. Ale myslím si, že spousta lidí dělá jako práci, která je nějakým způsobem naplňuje, rozvíjí. Stejně tak bych to chtěl mít já. Takže usilovně hledám. Zítra jdu zase kolečko po doktorek a takový. Ale je to lepší, cítím se líp, ale moc teda nespím poslední dobou, ale prostě klasika, protože všechno bolí, ta zima k tomu nepřispívá. Ale na druhou stranu, hele, dokud to bolí, tak aspoň cítím, že žiju. Takže v nějakém ohledu to je prostě dobré. Člověk je smířený.
No, ale trochu mě to teda sere, no. Nejradši bych šel hrát fotbal, nebo něco, co jako úplně nemůžu, no. Dokonce jsem letos byl vlastně už jednou běhat. Jo, a musím říct, že to je teda síla, no. Ale budu se snažit v tom pokračovat. Prostě potřebuji si nastavit nějaký sport, nemůžu jenom cvičit. Jako ty cviky na záda, prostě z fyzioterapie, protože ono mě to posiluje. Je super, že jako se člověk rovná, nějakým způsobem se učí dýchat. No a prostě zpevňovat to svalstvo, kde je prostě ochablé, kde jsou ty části těla ochablá, z čehož taky prostě pramení většina těch, já nevím, bolestí a podobně. Jo, ale je to teda to, je to ukrutná nuda. Já bych tak rád pracoval, jo. Já normálně bych šel, já nevím, dělat něco těžkého, ale nemůžu, sere mě to hrozně. Protože, nevím, upřímně chybí mi hrozně moc fyzická práce a pohyb. Jo. No, ty mi raději jdu někam do administrativy, ale jako administrativa, já nevím, co to přesně jako obnáší, jo. Obchodního zástupce bych tak rád dělal, ale jako s čím, že jo. Co obchodovat, to by to člověku dávalo smysl. Schválně mi napište do komentářů, poraďte mi něco. Co byste dělali na mém místě? Protože já o tom přemýšlím každý den. No, a zatím to vypadá, jsem toho moc nevymyslel. Každopádně tady už probíhá ten challenge výstup z komfortní zóny, jako v cizině. Docela to zatím funguje. No, nefunguje to úplně tak, jak si představuju. Jo, pořád je tam nějaký prostě stud, protože prostě je to zvláštní. Jo, i když mluvím na telefon, i když mluvím víceméně jako pro lidi, co to uvidí, tak si člověk připadá jak blázen, co trpí samomluvou. Jo, ale to je prostě tím, no. Sakra. Doma moc nepokecáme. Potřebujeme mezi lidi. Každopádně, teďka vyjdu do lesa, mám to ještě tak kiláka půl. Jo, do toho lesa, nesu jenom jako malinko toho krmení, hlavně pro ptáčky, protože se budu snažit něco natočit, když nevím, jestli to půjde, protože mám velkou kameru, ale ono jak takhle mrzne, tak se to samozřejmě mlží, čočka a všechno. Je to jak v sauně to pak vypadá, takže jsem sám zvědavý, jestli vůbec dokážu dneska něco natočit. No a uvidíme, zároveň. Hele, psali jste mi tam zajímavý typy ohledně těch lojových koulí. No a mně došlo, že se to dá daleko jako líp ještě vylepšit. Takže dneska se budu snažit, jo, ještě to vylepšit, ale já to musím stopnout, co musím vysmrkat, sundat si ty rukavice. A pak budem pokračovat.